Čaute, ja som Matino233 a tu je môj kamoš. Slavko, čaute. Senval. Áno. A toto je náš videoklip, jak sa hrá Minecraft multiplayer. No, tak jo, môžeme začít asi možná. Ty si už začal. No jo. Tak jo. Prvé, ako budeme potrebovať, je minimálne drevo. Áno, a natáčame s texture packom Misa. Jo. Je to skvelý texture pack. Áno. What the fuck? What the fuck, retujúci strom. Áno, ešte tu máme jeden plugin. Jak ste videli tohle, že ten strom sa celý zasypal, tak to máme 3 asis. To je jenom tak, že aby sme nemuseli dlho bourať tí stromy. Ale když budeme sekať sekerou, napríklad ten veľký strom, tak to zobere celú půlku sekery. Jakože zobereš jeden blok a zobere tu půlku sekery. Áno. Takže to je skoro ako normálne. Áno, len z rukou to není spravodlivé. Jo. Tak jo. Hezký. Tak jo. Tak ja sa v tomto ešte moc nevyznám v texture packoch. No ako keby áno. Ja si idem naťažiť. Jo. Musím pozrieť, či tu není uhlie alebo niečo. Tak jo. Ale není. Hele, jabka padají. Já mám 2, 3. Hello, cow. Tak jo, potřebujeme kameň. Mám 11. Super. Daj. Vykameň. Do čestky. Jako jeden jabko si nechám. Raz, 2, 3. Sugarcane rastie rýchlejšie na piesku? Nevím, možná. Jsem to párkrát slyšel, ale neskoušel jsem to. Aha. Tak jo, jdem. Jo, já už mám jeden level. To je nějaký čínský písmo. To není level. Já ti nevím. To není level, to je Ta to. hladný krávy. Pojď, já tam, ne, ty zůstaň kopat a já jdu na ně. Pojď ty svíne, já ti nasekám. Ta sračka mi dělá nic. Ty čo? Tak spělbě, alebo čo? Ale faka, daj mi něco. Let's play budeme natáčať každý deň. 2. Každý deň 2. Skole, já to nevím zobrat. No, to musíš sa, keď to padlo pod list, na list, tak to musíš podkopať ten list a vtedy ti to dá. Aha, mám to. Ale, no tak musím rozsekať všetky listy. Lebo ja som kopol troška a tam boli, ja som hľadal, že kde je všechno maso a pak som si všiml, že maso je v té trávě. Čo to je? Sapling. Mám 5. A tady je další. Ne, to je květina. Koľko No. bude mať jedno video, čo ty na to? Tak je 10 minút. Zkusím dávat strom, kde sekat. Lucina. Nepadne celé. Tam nesere. Tak jo, jak kopeš. No, tak až teraz som vytvoril to ťaženisko. Ty kop tú stranu, ja idem túto. Neplatí, ja mám drevený trompač. I budeme mať diamanty, asi prvý už rezervujem diamantový. Dobre, no. Prvý diamantový je môj. Ja tu počujem zombíkov, takže tu bude jaskyňa. Ja chcem jaskyňu! Aj Jestli- lávo. Co? Zombíčik,
Veľa zombíkov počujem. Počkaj. Lava. Je to Počujem maglo. lavu. Čo ti Počkať. laglo? Minecraft. Počkať. Sa rekonektni. Nad nami je lava. Jo, Horí tu creeper, toto není možné, to je fakt. jo, asi musíme došetnúť Minecraft. Nevadí, pokračuj. Sakra. Vypnúť sa nechce. O, kluky sa zastavili. No O, dobre. ale ja tu nikde nevidím. Počkaj. Nevadí, kop Tu dál. je láva, ale... No tak troška kop. Ja sa tu musím dostať. Na... Napraviť si niečo. Tak jo, Ale nejde to. sa prehlasujem. Jak to trvá? Trvá. No ty idiotka. O, tu je lava. Ešte mi padne net. A už konečne som tam. Jole, ja vidím creeperov. Ja, normálny lag, ja som videl creeperov. Tu je uhle. Mám oko. Co? Pašte, udělám na tom. Máme nějaké dřevo. Takovýhle nepoužij. Surové maso. Nebudeme surový. Máme ještě jablka. Čekaj, mám 5 surové hovězí. A fuč. Tam je kašlo. Jako ven. Hele kráva, pojď jdem na karáču. Naučím tě kung fu. A pojď. Takhle se to robí, levá, pravá. No, neutíkej, to není karate. Lucina. Fakt. Pojď, teď se rozsýkám, jak musím. Rozporcoval jsem. Oj, 3. No dobrá. Chci souhlasit, když neumíš karáč, tak umíš aspoň dávat poradní měst. Jo. Tak ho polámat nohy, udělal jsem si čižmy. Porád nad má. Jako to osvětlení je fakt brutálně. Tyhle, kde ty kopeš? Nevadí, já budu pokračovat. Teďka jsem tady. Počkej, někdo mi píše na Skype. Ne, na tu stránku nepojdu. Tak jo. Tak jo. Mám boty, polámám nohy. Jdeme. Tak. Máš něco? Mám uhle 14. Já mám rezeň. Tvůj ten vypadal odporně. Be, Čistý. to je jak mozek. No však to. Toto čo je? Tak jo. Aha, Co? to vyzerá jak neviditeľné. Co? Ten pazúrik. Jo, to je brutální. Podle mě Linta. to vyzerá jak sklo. Tak jo. Tak je čas, aby jsme si udělali ten dům, máme už uhlí, tak jdem na dům. A čo tak konec. No dobrá, to by fungovalo. Čaute. Takže my sa máme lúčime a zdravíme s Matino 233 a Slavko 728 a čus, uvidíme sa v ďalšom dieli.